Ahoj lidi, je to Ondra, vítám vás u dalšího videa. A dneska tady jsem s Lorikou, na Sněžce byly velký mrazy, takže tady je to. Takže tady je, jsme si jeli zaležovat. Pojď, kam jdeme? Sem. A teď tam. Kam? Sem? Jo. Tady je totiž ta holka. Pojď, rychle, Loriko! Nemůžu projít, já už. Loriko! Loriko! Loriko, ne! Pojďte, rychle! Já nemůžu. Rychle! Tak se resetni. Lanovka nejede, pojď! Seš to, dobrý. Osobně si jsem. Kde je ta lanovka? Ona nejede. Už jede. Dobrý, jsem to, ježiš, to jsou. To mám třeba na lanovku na špičáku. Akorát, že... To my jsme nějak zajištění. Zkus vyskočit. Ne, já to vyskouším. Ne, neskoušej to. Nejde to. To je tak dobré. Tak co, jak dlouho myslíš, že pojedeme? Roku. Ok, za půl hodiny jsme tam. Mm-hmm. Máme to stopnout? Stopneme to. Tak už tam skoro budem. A proč se to tak kejve? No tak, zajímá tě, kdy tam budem? Jo. Těšíš se na hory? Jo. Já jenom tu kameru na tebe. A prostě nic, nice. Už tam budem. Počkej, výstup. Jak se vystupuje? Asi bude nás to vyhodí sama, nebo bude muset vyskočit. Jo, to je... Dobrý, pomoc, uteč! Jdeme nasednout. Ne, už. Ona spadla. Že jo? Jo. To je divný. No nic, tak jdem. Musíme jít sem asi. Jdem na snowboard. Já jdu na snowboardu. Já jdu na snowboardu. Okay. Kde jsi? Já se taky... Kde jsi? Já tě nevidím. Kde jsi, jak jsi zdal ten snowboard? Tady. Aha, ok. Ty jsi špatný! Kde jsi? Já tě nevidím. Já jedu jenom rovně. Loriko, čekáš na mě? Loriko. Počkej, já nečekám. Tam někde, počkej, je takový jako... Aha, tady. Vidíš tady to? Koukej, co dělá. Ježišmarja. Kde? Tady, mami? Počkej, ukaž. Dejdi. Já tě nechápu. Prostě někde tady. A ty za tím jedeš? Jo, tady asi. Ok. Jo, tady to je. Ok. Tak. Jsi tam sekla. Jo. A teď tu jde nastoupíš. Tak jo, já jedu. Ahoj. No ne, a teď. Promiň, jak jedu. Je to vozí samo. Jestli jako nechceš úplně to. Já nevím, jestli je to ten správný. Co se stalo? Co? Uá! Ne! Co to bylo? No tak nesmíš být tak rychlej. Vyvoz se tam normálně. Počkej, že nejsem. Já jsem. Tak jo, tak teď dej ten snowboard. Já jsem dole? Jo. Ne. Jo. Jo. Ne, nejsem. Prosím. Že nejsem dole. Jo, jsi dole. Že... Nejsem. Story zatím si. Tak se resetni! Resetni se, pojďme spolu! Resetni se! Juhu! Resetni se! Přijď za mnou! Jo, počkej, já to asi jedu dolů! Když už si to silatnu, tak já jedu bez tebe. Už pojď, sakra! Já jdu. Ty jedeš dolů? Jo. Já se spalnu sám. You can only smile a blablabla a bla. Bezva, to mě těžce nezajímá. Vidíš mě? No, nevidím. A vidíš ty mě? Ale už tam jsem. No tak pojď. Ale rychle. Jsem u toho portálu. Dá! Já už běžím. Já nevím. Tak pojď. Tak já jdu do prostředí. Nebo ne, já jdu sem. Okay.
OK, ať nám jede lanovka, jak se tam slavíme dostat. OK, to stopneme. Tak už jsme tady a ty... Jdem se skočit. Tam je to odvá. Bůh, zase spadla. Hej, to já udělám zoom, jak prostě ta lanovka spadne. To prostě udělám. Kde jsi? Tady. Tak jdem si spavnout zky. Tak jedem. Já jsem zase nahoře. Kam, kde? Čekej tam na mě, čekej. No, a už nezrychluj. Já to mám. Počkej, dojedeš tam, já nevím. Můžeš ve Azde? Ve... Já nevím, kde... Dá! Ne, tady ne, ty jedeš dolů. Ne. Můžeš mi to udělat? Ne! Tady bych jsme byli 1000 let. Radši se... Můžu? Prosím. Okej, počkej. Já tam zkusím do... Zpátečka. Budeme tady 100 let. Jo. A teď ještě jenom necháme jet, staš tam bubak. A ti zase nevyletíš. No, já jenom zmáčku Bčko a ona to tam... Nevíš, kdy ta hra je, prostě? Kdy jsi hrála tu hru? Hrála jsi někdy? Já radši... Dobrý, už je to... Hej, mě to taky nahodila to turbo. Za mnou debily, debily! Je to debily. Znáš debilyho? Ne. No? Ten máš rádo, co? Už budeš tady? Jo, nebo budu. Jo, vidím Billy. A já jsem sekla. Nezrychluj. Ne! Mě to nahodilo nějaký velký speed. Je to v pořádku? Asi jo. Už tam jsi. Já jsem cykl. A teďka musíš asi zatočit. Jo, jsi tady, pojď. Bá! Počkej, tak jo, tak se připravíme. Proč tady stojí? Tak, 3, 2! Počkej, já jsem na začátku. Dole? No. 3, 2, 1, teď! Jedem! Seber ten kol. Okay. Když to hrozně špatně ovládá. Mě se... Kde se strašně pomalu. Kde si já ty nevidím? Jedu dolů. Čekej na mě, zastav. Chci tady to prostě. Počkej. Musím podle těch šipek, co? Nevím. Asi. Ne. Já jedu podle těch šipek. No to jedeš. Já jedu podle těch šipek. A já jedu nahoru. Fakt? Tak bysme se měli potkat. Jedu. Já nevím kam, tak já jedu. Taky podle těch šipek. A kde jsi? Jedu podle těch šipek. Já se nemůžu vrátit. Víte? Tak já odebourám do stromu, au. Nabourala? Jo. Bože. Uka. Jsme dobří, ne? Skokáme. Mám skoň. Já nabohural. Tak jo. Okay. Co se stalo? Já jsem dole. Co se stalo? Jsem úplně dole. Já tě nevidím. No já tam ještě prvé přijedu, já pojedu. Pod lanovkou. Počkej. Už tam budu. A jedu nahoru. A já jdu, já vyletím, vyletím s mapy. Sejdeme se dole, jo? Čau. Kde jsi? Tady. Jo, tak jdem na lanovku. Pojď rychle. Jo, počkej, já tam nemůžu. Ten byli tady překáží, já pojedu na snowboardu na lanovce. Okay. No. Ne, ono, já to, já
si ho nemůžu dát pryč. Taky, i taky, taky zmaš jeničku. Kde jsi? No, Lauriko! Já jsem se tady bugl. Resetni se, ale rychle. Ne, já pojedu nahoru. Ne, čekej! Jo. Už tady jsem. Ne, s Bylem nejedu. Byl je zlej. Ať jedou sami. Čekuj, čekuj, čekuj. To je děda Sony. Ještě tou holku, ať to nabere. Já chci jít prostě sam. Samobamo. Tak! Můžeme jet. Jedem. Pojď. Dobrý. Tak já utíkám, mám chtěl utéct. Já už nemůžu. Proč to ono v to nejde? Já nevím, ona nás se... A dobrý. Už jede? Jo, jede. Ují. Já nevím.